Zkusím se to proklikat, ale... Fajn. Co tady máme dál? Kromě velkého štěkání, které jsme tu dlouho neměli. Klíček, ukrytý před... Seberte potvrzení. Pravá. Na blát. Tady, hele, na bláto pod špalkem se sekou použijte šerifovskou hvězdu. Ne, to bych si musel pamatovat, že tam je nějaký bláto, že jo? To nemám nejmy... Oj, to byl divný zvuk, ten se mi nelíbil. Začíná blbnout. Kamero, děkuji. Aha, Dobrý, no. Tohle jsem si předtím. Pravý špinavý bahno velkoměsta. Fuj, kdo ví, co to je ve skutečnosti. Bež ty nebo nějaký tvůj předek. Jak to tam? Sice netuším, proč to dělám, ale ze zlaté hvězdy je teď hvězda zabahněná. No vida, jeden otisk zasejratěný hvězdy a razítko je na světě. Jo, mě napadlo nějak tam obtisnout hvězdu. Ale ne čím. Když nevím, že je tady bahno, tak nemám šanci. Už blbne audio. Dlouho jsme to neviděli. Mohl bych dneska zkusit udělat aspoň to, co jsem neudělal minule, a to hrát ten debilní poker. Mimochodem, já neumím hrát poker. Jednou jsem se to naučil a zapomněl jsem to do druhého dne. Takže tohle bude asi zajímavé. Ještě jsem se podíval na návod, když jsem představil, že bych tady strávil 20 minut tím, blbne zvuk, že bych strávil 20 minut tím, bych všude všechno hledal, všechno prokecal, všechno proklikával a jsem to bahno nenašel. No, blbne to solidně. Takže já si to jdu uložit. Moje uši, asi mi to utrhne, je to čím dál horší, bouchne to! Nedaří se mi vypnout nahrávání, nefungují mi klávesové zkratky. Umři! Znova nahrávám a jdu vyzkoušet, vypadá to, že audio je v pořádku. Moje uši je moc nahlas. Ne, špatná věc. Ne. Tak já jdu konečně na tu soutěž. Bezvadně. Máš potvrzení? Jo. Vyplněné? Jo. Uražené? Jo. Dobrý. Tak to má být. Já si to ještě uložím. Si jsem to překládal. Mám materiál na další 2 epizody. Celý 2 epizody. To mi moc dlouho nevydrží. LP. 12B. Doufám, že se to nerozesle, když tam bude moc uložených pozic, což některé hry dělá. Tak haló, pane Poker. Kdy to začne? No. Nejdřív potřebuješ vklad. Kolik to dělá? $10. To nemám. A co máš? $1. No, to nestačí. Ale jestli chceš, může se zúčastnit soutěže v pití. Vítěz dostane $10, vklad je $1, chceš? Tak jo, OK. Až řeknu teď, rychle klikni na skleničku. Musíš ji do sebe hodit jako první. Tak jedem. 3, 2, 1, teď. Vynes toho. Podívejte se, co mi dělá myš. Myš mi nejde. No teď už to jde, protože ta myš se sekala někde tady, jako kdybych chtěl konec obrazovky tady, takže já jsem se na to nemohl k tomu myši ani dostat. To je vtipný. Ach jo, tak znova. Ty minihry jsou bolestivý. Ta hra je plná. 3. díl, co jsou jenom ty minihry. Tam už není nic jiného. To nejhorší, jako vzali to nejhorší z 2. dílu a udělali z toho 3. díl. Tak haló, pane Poker. Kdy to začne? No, kolik to dělá? 10. To nemám. A co? $1. No, proklikávám tak to. jo, OK. Tak, bude to fungovat. 3, 2, 1, teď. Ne, nefunguje to. Vynes toho. Já nevím proč. Proč to tak dělá tohleto? To je docela problém.
Tak jo, další pokus. Pak už to přestanu nahrávat. No, nepřestanu nahrávat a budu to zrychlovat. Tak jako. Zkusím trik, já zkusím dát myš co nejvíc vlevo nahoru. To půjde. Protože toto většinou opraví, takže to dám dostatečně nahoru. A to pak můžu dát dolů. Haló, pane Poker. No, kolik to dělá? Ne, to od 1 do... No, vítěz do... Tak jo, OK. Tak dám myš vlevo nahoru. 3, 2, 1, teď. Další kolo. 3, 2, 1, teď. Další kolo. 3, 2, 1, teď. No, tak si hochu vyhrál. Tady máš svou výhru. Teď rychle už než to spadne, protože tohle nechci dělat znova. Uložit. Teď jsem mohl jenom kliknout na konec nahrávání, ale nepřestalo se nahrát, protože to drží nějaký jiný tlačítko jako Ctrl, Ctrl, Shift, něco. Uložit. Prosím, nechte mě to uložit. Děkuji! To jsem si zapotil. Problém je, že ono to furt jako trochu blblo, takže jsem měl spíš štěstí, že rozumu, že se mi to povedlo nějak dát. Ale zajímavé, jak to vyresetovává tu myš, že jí to vyresetovává, jako kdyby střed obrazovky byl, no co asi snaží dát na střed obrazovky tu myš. Ale místo toho, aby střed obrazovky tady, je tady. A já možná už vím proč, protože já ve VirtualBoxu já mám tu obrazovku. Já to furt hraju v malinkatým okýnku, ale aby to bylo vůbec hratelný, tak to hraju v dvojnásobě zvětšeným, to je maximum, co v VirtualBoxu můžu udělat, orakelským. Já to hraju v dvojnásobném okýnku, takže ve skutečnosti ta hra je asi takhle. A jak jsou tam ty přechody, těch obrazovek a tak dále, tak ono to zareaguje, pak to hodí na střed a ve skutečnosti to střed bude takhle. No to, pak to bere ale k tomu, že dokud nedám myš nahoru, tak je konec obrazovky někde tady a já jsem v hajzlu, protože to prostě dál nedám. A samozřejmě ta hra, respektive ta část minihry potřebuji dostat tady to je přesně ta část obrazovky, kterou nemám k dispozici. Fuj! To je hnus. Tak haló, pane Poker, kdy to začne? No, nejdřív potřebuješ vklad. Kolik to dělá? $10. OK, tady jsou. Bezva. Ta hudba skončila výtečně. Honza Mayer zde vypadá mladší. Asi stejnou, má stejnou páteř. Já nevím, jak se to hraje. Můžu něco kliknout? To není všechno. Sázím maximum. Já budem rád poker. Sázím maximum. 25, pas. Sázím 25, pas. To je pěkný, to jsou pěkné kartičky. Sázím. Já je neumím hrát. 25, pas. Já dělám kraviny. Ale zatím to vypadá, že to funguje. Sázím 25, pas. Vyhrávám. Asi jo. Doufám, že pas je jako v angličtině pas, to znamená, že vynechávám. Jako, Sázím. což znamená... Nevím, nerozumím tomu. Ale moje čísličko vlevo dole je vyšší než čísličko vpravo dole a vyšší než čísličko tady vpravo nahoře, takže možná vyhrávám. 25, pas. Tak se budu teď dívat tady vpravo dole na tohle číslo. Tak Sázím. předpokládám, jsou jeho finance. 25, dorovnávám. Jo. Chceš to pochopit, já tady můžu potvrdit výměnu. To já si vlastně nechám. Nebo to vyměním všechny? Je to dobrý, jsou to dobré karty?
Sázím. Jsou to dobré karty, já nevím. 25, pas. Sázím. 25, pas. 175. Sázím. 25, pas. Tak znova 170, 170, 170. Sázím. 170. 25, pas. Já nahrávám, no, protože já nahrávám, víš. Aha. Ahoj. Ahoj. Všichni ahoj. Sázím. Já se tady snažím hrát poker. 25, pěkně. pas. A nevím, jak se hraje poker, ale já vždy vyhrávám.